jsou zvuky, názvuky, melodie. A pokud se z toho povede nějaký text, který mně osobně přijde funkční, tak jsem rád. Otázka je, nakolik je to sdílné a poezie umí vytrhnout slova mimo prostor a čas a dát jim na časovou platnost. Po větší či menší euforii přichází prázdno, protože možná i bezútěšný a čekáš na další. A doufáš, že ten pocit znovu zažiješ, že asi jako když jdeš spát a znovu se doufáš, že se probudíš. Mezi láskou a přátelstvím musí existovat uzonká stezka odvahy. Stoupá, přičemž se neustále ztrácí. Také tam fouká a houpe to jak o krku provazový most. Mezi přátelstvím a láskou musí něco existovat. A jestli ne, pak musí zemní měřiči ze všech kavkáren vytečit konec. Ať už čehokoliv, kdekoliv, či s kýmkoliv. Šepěje, jako bude mluvit. Jsou nohy stolu, do nich škopou nohy lidí a židlí. Prokousat se Biblí či lidským životem je vždy nespravedlivé, neboť po každé jsou to jiné nohy, jiné Bible, jiné zuby. Šépí za šépí se dáme k poslední večeři.